Tak přátelé, vítám vás u dalšího videa, pokračování naší multiplayerové kampaně, kde v tuhle chvíli probíhá několik velkých bitev. Především, myslím, že v tuhle chvíli nejvíc akce můžeme vidět v Americe, kde Američané, jmenujte Vermont a Brazílie, se srdnatě brání docela jako slušný armádě Francouzů. A v tuhle chvíli je opravdu dokonce jednou, pardon, jednou porazili a zahnali jejich armádu na útěk. Ještě je tady druhá armáda. A upřímně si myslím, že kdyby tato armáda byla přítomná v té bitvě, tak Francouzi zvítězejí. Ale uvidíme, jak se to bude dál odvíjet samozřejmě. Mají Francouzi ještě někde nějaký vojáky? Vypadá to, že ne, že to je all in, že je všechno v Americe. A takže jsem zvědavej a dokonce, ale oni narostli ten force limit. Všechno jim narostlo, jsou fakt silný Frantíci. Tech bonus. A mají 24. Británie má 23. 24 má Vermont. Tak Vermont může bojovat jedna na jednoho. Uvidíme, jak tady budou pokračovat Indové, kteří se snaží dobít zpátky své území. Tohle bude nekonečný. To bude nekonečný prostě, no. Protože 50 oni tady nenaberou war score, jen tak Indové. A zvlášť, že bude Amerika Velká Británie blokovat. Myslím si, že se přes se nedostanou, protože jsou tady britská flotila. Takže stěží tady něco jako vymyslej. Jedině snad, kdyby Peršani opravdu vyrazili, kdyby se nějak konsolidovali a šli do té Francie. To by možná jako mohlo být zajímavé. Akorát, že v té válce je ještě Německo, který z nějakého důvodu dlouhodobě kraje Francii zadek. Přestože na sebe mají kartu. Ale asi mají nějaký deal, nevím. Tak a jenom score comparison, teda score through agents. Německo je čtvrtý, pátý. Francie druhá. A tady by mě zajímalo, ten útok tady zatím neprobíhá nic. Já nevím, jestli Legie ví o těle těch vojácích vůbec. To je vlastně otázka, jestli o těle těch mužích vůbec ví, že tady je má, protože třeba s tím vůbec nepohnul, s tím, co tady je. Tak to je jako zajímavý. Tady je nějaká britská zlodějská pirátská flotila. Japonsko si to tady už pěkně zabírá. Nejsou ještě Great Power, ještě ne. Kolik mají development? Pardon? 1500? To už není špatný. Hodně strejdu už berou. Japonsko se nám vyšvihlo. No jasně, protože začíná tahat z kantonu, odevšad. A tohle už není vůbec špatný. Japonsko se stává slušnou zemí. Hodně slušnou. Dobrá práce. Tak, ale pojďme do Ameriky. Myslím, že tam se dělou teďka ty nejzásadnější věci. Francie sice byla jednou poražena, akorát, že to jim prostě chyběla jedna armáda. A byla poražena dvouma dalšíma státama. Takže uvidíme, jak kluci americký jako navážou na tohle jedno vítězství. Já se trochu bojím, že kvalita brazilských armád je prostě porovnání s Francouzema opravdu jako, nechci urazit, ale špatná. Offensiv a quality si vzal teprve teďka a výsledek je ten, že nemá nic do disciplíny, ani nic do morálky, nebo do morálky má maličko za plutocratic ideas. A jinak Brazilci bohužel mají jenom infantry combat ability, jinak nemají žádný bonus. Ajajaj, tady je útok a velmi nepříjemný, protože tady je pevnost a no hodil nulu. Vibe to asi nebude, když tak na to koukám. Ale není to dobrý. Stačí se stáhnout. No, myslím si, že tato válka se možná potáhne díl než půl hodiny a že tím pádem Gotthard asi dostane zemi ve válce. No. Uvidíme, jestli jsou nějaký díly. Asi jsou kluci tady všichni dohodnutí o tom, že na sebe nebudou útočit. Vesoce pravděpodobně, no. Aha, tady je nějaký pohyb zajímavý. To by mě zajímalo, co tady to Prusko dělá. Lopota už chce trojku, tak to je vtipný, to určitě asi neprojde. Tak, ale, když se povedlo nějakým způsobem překročit tady straight, jak se to stalo?
Oh, hezký vztah. Hele, Vio, jak se ti podařilo překročit ten strait? Mám kamarády, co mají lodě. Vylodil se tam. Ty vole, dobrý? Nebo to jako zajímavý? Vlastně. Tvoje, chvíli jsem si chvíli myslel, že tě porazím. Jako jak jsem mohl dávat si jenom s tělama tohleto, tyjo. Tak mi dělají dávají double damage, když jsou ve frontline, že jo? Počkej, jako. A taky, dostávají i dávají oboje. No jasně, ale tak bylo to extrémně těsný. Já mám 740 tisíc samodělama porazil Fíďových 70 normálních stek, že jo? Tak nepovažuje se náhodou za exploit, když se tam vylodí přes neutrální lodě? Neutrální lodě? No, jestli to chápu, tak přes vietnamské lodě se tam vylodí. Počkej, a jako se tam dokázal... Aha. Jo, aha. On ho nalodil přes spojenec. Aha. A nebo to měl přes dílí. Ne, já jsem přijal jeho koníky a vůbec jako jsem nečekal, že tohle to udělá. Ve chvíli, kdy jako mi to tam obsadil prvku, tak jsem jako to využil. To, ale protože... vůbec ohledně toho nekomunikovali. To jako... je tady taky, jako, že jeho koníci jezdí přes jeho lodě, který má já nic nemůžu udělat. Že jo, jako. Vyhlaž mu válku? To je pravda. Jo, hele, tak jako... Myslím, že tam táta tohle si klidně vezmi zpátky, jestli chceš. Je to, jo, to je nejvíc, pravda, že nejvíc fair. To je docela broken, ty jo. To je fakt divný, no. Paratru prsnou. Jestli si tam někde dovezeš jednoho panáčka, tak si to tam dopsat. Jo. To je zajímavý objev, no. Že to by měly být blackfagnutý, ty vojáci, no, ty kondíci, podle mě. Tak to asi budem muset opravidlovat nějak. Nahlášeno. Nahlašeno. Nahlašte to těm paradoxům. Zrovna kýbolšit jako posílat volných pírat. Takže měňujte se, ale mám piči. Co máš zase v piči? Když to vydej. Polovicu, mám piči naprosto. Keď to funguje, tak to funguje. Jo, takhle. Já mám tu nevýhodu, že se musím vyloděvat 2 měsíce, to se může vylodit hněď. No tak na druhou stranu zase tam nebyla žádná furta nic, takže mi to ani nejde a pořádně ve skvěli. Já jsem rád, že četu prezentujeme naši moudrost. Tímto způsobem. Co to bylo moudrost, ale inteligence? Zdrženlivost. Zdrženlivost. Cože? Nevím, chtěl jsem přijít na nějaký jako relativně složitý slovo, který popisuje hezkou vlastnost o někom. Používat cizí termit je jo, vždycky velká. Ale zdrženlivost nebude cizí termit, podle mě teda. Ona, já ti řeknu, až budeš mět mluvit, jo? Počkej, ty ovládáš to, kdy mluvím? Chtěl bych. Kdybych to věděl dopředu, tak... tě poslechnu. Mám v tom směru určitou ambici od teďka. Jo, říkej ta slůvka, jo. Smrdíš, Marku. Jo. Strašně smrdíš. Jo. Jo, mluv lidskou řečí, ano. Cože, smrdíš, Marko? To, co jsem počul. Marku! Obaja, Marko, hej. Pojď si čuchat zadky. Marek a Marko, největší buddies teďka budou. Teďka jo, zadkový buddies. Je to rytně reči si necháte, prosím. To je ten Vermont? Tady bojuje normálně, regulérně. Co mu zbejval? Víš tam dvakrát víc? No tak to je jejich základní vlastnost. Nebo jako potřebná vlastnost, jinak by to asi jako ne to. Že levičáku je vždycky více. Myslím, že to urda jako drží docela dobře. Cash, bro. Cash. Hele, a je Francie jako pravicová? To je... Neposílal bych to úplně tam, že umíří se. Na to pozeraš. A já ji tady vidím, že tak vibe nějaký bude. Jo. Ty... v té džungli se pohybuje hrozně pomalu.
A navíc je to spálený, ta země, Scorch. No jo. Haha, Ulrichova země. Je spálený úplně všechno. Co podívám na ztráty. Hm? No to, že ta válka trvá... Ona už trvá 3 roky, aha, tak to... To už jsou 3 roky. Jo, no, started 1692. Jsme se sotva pohli v té džungli. Take kolony kozodírky FK GB. Fuck. GB in South America. Jo, Vermont. GB, ty vole, co jsem to řekl. A to je jedno. To si jdeš na středu, ty vole. Lage, lopata, lopata ti něco chce? Co pak? Víš, že na kozodírky karta 1, 2, 3 a 4 máš 6 armády. Nevím, to brání tu kartu. A klidně já tě jako dá pryč. Mohl bys, to jako... tam mohl jít jako to, hej. Jsou tam takzvaně záměrně. Takzvaně záměrně. To jsi měl taky mnohem chytřejc, než kdybys řekl, jsou tam, jsou, dal jsi mi tam na schvál. Zapomněl jsem na ně, díky. Záměrně zmiznu, tak to nebude vadit. Anglie válčí zase s celým světem, koukám. Jako vždy zas. Tak možná, protože máš Global Empire, ono to možná s tím je spojený trochu. Jo, já bych prostě byl svině, a Fidio by tak hrozně vlítnu do tý prdele, tyjo. Fidio, dej mi zambezi a já tě nenapadnu. OK, tak mě napadni. To je mechanika Threaten War, Marku. Já nejsem tak odvážný, jsem tam slyšel. Já taky, ale hlavně mám veškerou armádu v Africe, takže... To, no. To, Jemen taky. Ale jako veškerou armádu tebe nezní jako výhruška. Já jsem si jako nikam utnul, protože tam měl ten divný zvuk. Teď jsem asi neslyšel nějakou výhrušku. To nebyl divný zvuk, on jenom mluvil. Neslyšel svůj výhrušku, protože žádnou neříkal. No, a co říkal, že tě napadne? Říkal, že chvíli nechci šikanovat, protože nejsem mrtka. No a tady vidím nějaký potenciál k nějakým válkám ještě. Okay, já doufám, tak... že už je půlnoc prostě, já nevím. Vy ještě 20 minut a budete řešit budoucí Gorhard. Ale tady vyhlásilo Rusko. Jo, to je jedna z těch válek, kterou jsem viděl. Zrovna jsem Prusko chtěl požádat o subsidies. No ne, ne. Rusko jde do útoku. Puste si někdo Prusy a Gloria. Francie zradila. Francie zradila? No jo, Francie zradila Británii. Ty kráso. Na Britániu. Tak on tam nenabere skóre na tom. Dere, já ti tak dlouho nerejdu. Říkal jsem si, je to přítel. Ale... Já jsem tě nezradil. Já nevím, co mám dělat, tak já jsem prostě vyhlásil tady. A proč se napadl v Itálii třeba? To je nejhorší, je prostě někomu zlužděnýmu do ruky zbraně. Ne, tak třeba, já jsem tady měl nacionalismu, že tady máš moji kulturu, tak to mně přijde jako dobrý důvod na tebe zautočit. Prostě mu to někdo pošeptal. A stejně tady neudělám žádný vorskor, jak tady jedno. Tak jemu toto tam pookupuj. Cítím tady tvoji bolest. Tady devastaci a bude to celý. Tady tam je nějaký, že? Klesa. No jenom, že tam nikdo nevybírá. Jo, Francie tam vybírá, takže to nahraje Francii, rozumím. Což jsem teda čekal, že Francie tě bude bránit, no. Ale nechcem jakoby s ním úplně bojovat na místě, kde nemáme jako pustit na dobyt. Francie je fakt jako mega silná. Pak bych ho nečísoval. To bylo asi na Urdu, ale nevím, jestli to toho stačí. Já nevím, jestli Urda reaguje na to, co mu říkáš. Já zkoušel chytit na nějakém normálním terénu. Vidíš, že snad že docela potřebujeme jakoby minus to plus 1 pro nás, spíš než jako 0-0. Mě by se zajímalo, kde ten Brunec pořád jakoby ty dluhy, tyva.
Tak musí mít něčeho hodně, když je tak chudej. Já vždycky jakoby náhodou nemám co dělat, tak tam kliknu, že mu jako něco odpustím a vždycky tam něco je, tyjo. Ale on má pořád ten Mutineer Council. Víš, proč asi, lebo ho možno tak nastavil, že někdy jich zbaňuje armádu, nebo tak, no. Prostě a tedy jajíčko prostě. Jde to dlouho. Hele, ale dohnal trochu tech. Už jenom minus 4, viď. Řekni minus 4, ty vole. Právě, že jenom minus, no, minus 2. Minus 2. Ale jako když hrál Viktor, tak byl třeba o 5 techů níž. Teď on je to ajíčko, já ten celou dobu do něj sypal peníze, že jsem je, kdyby to Viktor řekl, aspoň pochválí, ne? Viktor to nic neříká, už jsem tam do něj aspoň. Takže nemusel bych se podporil, má kusy rejdí stále, takže. To jsou zjištění dneska, ty. Ta je zhruzo zjistil, že tady celý večer farmí si tu body. Ale někomu, kdo tady vlastně není. A jinak přátelé, tady máme v Americe teda slušnou válku. Ulrik? Ano. Lodě ti kapu pri Peggingu. Dík, dorazil jsem je. Skapali úplně. Jo. A koukám, že Británie blokuje přístavy na Prusku. Tak to je teda nepřátelský akt. To je zvládíš, já jsem zaútočil. No tak mohl nastavit druhou tvář, že jo? To je pravda. Takovýhle odpor si určitě nečekal. Odporný jo? Odpor. Ne, fíjo. Jdete do té Francie? Vůbec nevím přesně. To tady vůbec, ale... Co? Jdete do té Francie? A teď už bojujou s Francií. Všichni tady jako bojujou. Vlastně, ale jsi tam... Jo, takhle. Jdu s... jako... s něčím. Určitě. Jo. Davida, najednou v English Channel vydělám 40 dukátů. Aha, dal jsi tam... No to je dobrý nápad. Mě to poradil teda Petr Luba, ale jo, dobrý nápad. Jako no privatýry, nebo prostě tam vybíráš? Ne, merchant. Prostě tam vybíráš, ještě by si tam mohl posílat z toho svýho noudu. Jo, to je fakt. Akorát, že to ti pak veme jako ty tvoje bonusy. No ne, to je stačí merchant. Ne, jakože když vybíráš na dvou místech, tak přicházíš od ty nastekovaný plus 10% za merchanta. To nevím, ale zvýšil jsem příjem poměrně výrazně, takže... Jako přilepšil se, no. Jo. Za každého merchanta, kterým posíláš ke svému tradu, protože vybíráš jenom v jednom místě, máš plus 10% trade efficiency. Ne trade power, ale efficiency, takže z toho, co dostáváš, tak dostáváš jako... Víc peněz. Ale... Fakt? To jsem vůbec netušil. Jo, a musíš mít jenom single výběrčí místo, no. Jako musím říct, teď si hraju Golden Horde do Mongol Empire a mám prostě, vybírám v Novgorodu a mám 15 merchantů z celé Asie, prostě trade companies, to jsou. Hmm. A to prostě udělá hrozný peníze. Který se bojuje v těch džunglích, to je strašný v té Americe. To je jako čím víc tam na řetězíš ty merchanty, tak tím je to lepší, no. Nebo merchanty bonus toho, jak se tomu nadává. To, že se posílá z jedného modu do druhého, tak to se tomu ještě přidává, když je tam obchodník. To attrition musí být menší. Vole, Francie tady má 300 000 vojáků, já nevím. Už to je stále. Ono dojít do Evropy fakt trvá, kámo. Do Ameriky taky, ty vole, choď tam, kreténi. Mám spáchle sebe vyždu. No jo, protože oni mají bonus Agricultural Cultivation. To nedivím. Jsou to velký kultivátor. Je to, no. A jinak se mi líbí to, italská, africká mise. Jsem chtěl jenom odejít na svůj ostrov. Tak odejdi a vylodil ses na špatný místě, kámo. To byl omyl. To byl omyl, který nevím, jestli chci tolerovat. Vylodil ses na špatném místě, jo. To je jako dobrá hláška.
You came to a wrong neighborhood. Ve Venádu není dost míst pro naše dvě armády. I když to bude má jenom 1000 mužů. Francie hezky pušuje, ty. To je savana, no jo. Ajajaj. A tak, no. Nedobrý výběr místa. Ajajajaj. Ale morálně jste docela vyrovnaný. Irsko, vyhodili jsme se v Irsku. Tyva, teďka tam no jsme ho hodili nějak dobře. A Maděk to volného toho. No, on tady... Je Vítka proti nule. Hlídá mě a nehlídá si to. To já jdu se koukat. A poslechnu si červenýho trpaslíka. Maděk to volného kolonistu. A pak jsem hodil 4. Mám 2 dokonce volný. Neskonal bys jim prosím toto, Sakhalin. Tohle je skorč. A kde to je? Korč, no, tam nad Japonskou. Sa. Já nemůžu zapalovat, že to není moje země. Jo, aha. Jasně. Ty vole, to jsou dobrý, jako hustý bitvy. Ty je, Firsku je postup. Firsku, Británie. Nemám tam range, ale. Ajajaj. No jo, ale nemůže tam kvůli fortě. Ajajaj. S podníma vojákama. Aha. Příliš rychleji. Příliš rychleji. Ty vole, no jo? Proč se tam stavil tak dlouho, ty vole? Že to cizí země. Já se tam stihne dojít, vole, tak budu smutný. Ty vole, hlavně i takhle to nevyhráváte už. Že házíme nuly pořád za sebou. Nula, nula, no. Třetí nula za sebou. To stihnu. A je už zdolná smůla. No. Je to v July, to nestíháš. Nestíháš. Teď jo. Jo, ty vole. Tak ty. Neuvěřitelný. Ale stejně to. Ty kráso, tak to byla nejtuší. Tam usvět to pátého dne. To byla teda Brutus bitva úplně. To jo, no, to myslím, že takhle křičeli. Ale já nikomu nefandím, jenom fandím tomu, aby to bylo co nejhustší a nejkrvavější. Co vám chtěl říct. A tady teda nevím, jestli to s tou nízkou morálkou dáte. Jako je vás mnoho, ale... Chtěl jsem to pokonsolidovat, tak snad jo. Jako odsuzuju agresi britských vojáků, tak jako v Ormondu, kde... Vraždí okupační jednotky Itálie. Vraždí to okupační voják. Jsem tam strašně moc. Je skvělý jako bojovat na 4 místech na světě. No, tak máš Global Empire, tak... Ty vole, povídej mi o tom, vole. Ještě musím pozakontrolovat tu kartu, jestli se mi tam někdo Ale já si musím pokontrolovat kartu, jestli se mi tam nevyloďuješ. Ty vole, to je zas těsný tohleto. A do toho mi začal Dropbox hlásit, že mi dochází místo na virtuálním disku. Francie takhle poníží, to jsem nečekal vlastně. Ty vole, tak jich bylo dvakrát míň. Myslel jsem si, že jsi lepší, Batmane. to je dobrý, že jo? Welcome to America. Hlavně welcome to Germany, koukám. Tady dochází k nějakým věcem v Německu. Jo, Ulriku, nedám tě access, kdy tohle je šikana, to jo. Au. Ale asi to nebude stack wipe. Možná. Bude. Jo, protože ustoupí o jedno políčko. To umírá, či čo? Ej, ne, ale úplně to nefunguje. Tak jaký je jim teďko v Libeku? Ne, protože dokud ho tam bude bránit Německo, tak se tam nedostanete nikdy. No přesně tak. On je roztažený tak, že tam vždycky blokuje jedna forta a nedá se kolem něj projít. Ale jako stejně může kdykoliv poslat armádu kamkoliv na to, aby vás tam zatlačil, že? Ale teď říkal, že on to dělá kvůli bodům, ne? Že se tam přece nebude angažovat. Vím, nepřátelům nedá. Co to keci, prosím tě. Jste to německý území, tak ty vole, co chceš? No ne, tam to chápu. Ale určitě se tím, stáhne. Ty věc, co? Ještě mě, ale... 3, 2, 1, 1. Teď jako já na tvoje území nehodlám vstoupit. Zajímalo by mě, ty vole, prostě stavuju. Já bych se to stavěl obejít, ale
ale jednou armádou dopravu. Můžeme na chvilku pauzu? Proč? Můžete mi někdo vysvětlit, Huane, třeba? No. Podívej se na tu armádu, nevím proč. Jediná, která se stahuje doprava. Nevím proč. Já zase všechny šly z té forty. Já to zase odpauzuju, jo? To se to nemá být. Nevím proč tam šly. Je to divný a to ustupování jednotek je častokrát úplně prostě jeblý. Přijde. Dušané, pošle mi subsidies. Nemůžu, mě tady pirátěj. Dušané, ale ty ani nevíš, jak já prdel, vole, já tady zady tě odmítám všechny žádosti o access, vole, od tvých nepřátel, prostě. Co to je pravda. Říkám, ne, Dušan, to je můj kamarád. Tomu bych nikdy... Italský válce, proč ještě pořád je? No, já bych chtěl nějaký provincie. Já jsem chtěl lehce ulevit Legemu, tak jsem vyhlásil. A čekal jsem tam i Andaluzie teda, popravdě, no, ale... Andaluzie zbyla, jo. Tak Andaluzie asi byla... párkrát vyklepnutá tohle aliancí, si rozumíš. Tak. No to není moc sympatické, takhle zrazu. Kliku, ty vole, ale jako... tohle není moje cena, jako. Já přitlačím samozřejmě, jen se to naklikne, naskáče. Tak kdyby Rušana neválčil v té Americe, tak... bych věřil, že to dáme, ale jako sám s Víďou asi ne. Tady ty ztráty v té britsko-americké válce jsou už teďka jako šílený. A to je tak 90% attrition. No tak maximum je 5, že jo, na to mi nejde, ale... Teda víc nejde, no, pardon. No, je to peklo tady. To je do půlnoci, 5 minut, okej. Budeme muset bránit ty horách, co jsou tady. Musíš to, Gart, vypřát v dobré situaci. Jo. Přemenuj ty hory na kozodírky. Nejsou moje hory. Co navadí. Ale už mám konečně policies na disciplínu. A vida, to by mě zajímalo, jestli někteří, které jsem předtím sledoval, už mají dokončené své ideje. A nemají. Vegard má docela dost disciplíny. Ten Vermont boje je dobře, tyjo, fakt dobře. Na to, že jsem, nebo jako, že Francie považována za jednoho z nejlepších tady, tak jí docela konkuruje. O 5% méně. Kámo, na tohle nemáš warscore. Nemám, no. Tak jako co tady po mně chceš? Ale mohl bys to přijet. Prostě mu ho posílej ten mír tak dlouho, dokud to nepřijme, ne? Tak už jsme to párkrát dělali. Počkej, ono se to pak zakázalo, co? Zakázalo se posílat opačný mír? Jo. Dobře. Ale stejně si budu vydělávat radši pozor, jestli neposílám. Dobře, tak fíj, tak já naklikám Borskore, jo? Já jsem ti tady poslal mír. Ty jsi z rumunský války, jo, fíj? Jsem... No protože jsem tady ve válce... tady ve obrany, že jo? Tady stojí 180 tisíc, nebo kolik to je, 160 tisíc před branama. A já tam nemůžu. Před branama? Jo. Tak mi to napadlo, když nemáš ani pevnost? Jo, máš, ty krásou neopevněnej hodně. Ne, má pevnosti a má velký pevnosti. Ty krás, tak to... Nebudem podceňovat. Ne, já musím říct, že jsi to tam dobře vybudoval, musím říct ty Africe. Já jsem nedávno koukal na nějaký ty statistiky a nečekal jsem, že tam budeš mít funkční zemi. Ty jsi to přijmul, jo? A... No, jak se můžu vrátit do války do Vermontu? No, jako šel bych ti do sebe pomoc proti těm prušákům, ale vidím, co tam je postavený.
Tak do Itálie tady ty nic neudělali, že jo, do Afriky asi nepůjdou. Jo, Prusko. No a ne, a už nejsem v žádnej válce. Vy jste si dali White Peace? Ne, tam nebyl White Peace. Nějaký prachy drobný. Tak to. Já jsem tak nějak, jakože... No tak vyhrál jsi, jo?